Ale pojďme na trať! Jakub Šalkalána! Jakub Šalkalána v tuhle chvíli potřebuje vaši podporu, aby ještě zabojoval a zkusil třeba Reného Šeruma přesadit z této trojky. Tady tribuna vpravo, pojďte to trošku podpořit, protože my jsme trošku zpíváci. Tričko, takže tady je tribuna vpravo, pokud je tady nějaká dáma, která umí fandit, tak to právě jedinečná možnost. Takže tady je zkupáci, že tady zasloužíte. Pane Pojko, opět, Jakub Šalkalána na tu zadíle, zkouší ještě na hrad nějaké sekundy. Je to tady hodně prostě, je to ten druhý ještě o hodně lepší. Hlavně nezrazí žádné zuzáky. Hodně lepší z toho, tak na opravdu. Olíznou ten Tadeo, to je neskutečná záležitost. Ten hlavně dobře zaparkovat. Kuba Lajnou Karáži. Dámské tričko je Lito připravit.